Dobré odpoledne vám všem, kteří tady jste vydrželi, ale jako bylo to strašně zajímavé od samého rána a ta diskuze teď tomu dala teda taky to okořenila. A já jsem to poslouchala celý den a to, co jsem si připravila a to, co tady mám v ruce, mám tady oporu, tak jsem tam udělala nějakou poznámku a většinou jsem škrtala. Ale pokusím se tedy ten časový skluz trošku stáhnout a trošku zavzpomínat na to, jak to bylo na magistrátu v době, kdy se chystal zápis, kdy se provádělo restaurování a kdy všechno vrcholilo krásným slavnostním památečním večerem. Já jsem při přípravě tohoto příspěvku to slovo, které se mě tam pořád nějakým způsobem přicházelo na mysl, tak bylo slovo propojování. Propojování starého, nového, propojování světského, duchovního, veřejné správy, soukromého sektoru, města Olomouce, České republiky, celého světa, ale i osudu a pocitů jednotlivých lidí. Já jsem v roce 1995 nastoupila na pozici, teď to musím přečíst, koordinátor programu regenerace Městské památkové rezervace Olomouc na odboru koncepce a rozvoje, oddělení architektury a péče o památky. Přeji vám vidět moji vizitku. Tehdy jsem měla kancelář v Salmově paláci na Horním náměstí a poměrně nízký plat. Ale jak říkala jedna dobová reklama, některé věci jsou k nezaplacení a to, co mi ten plat kompenzovalo, tak byl krásný výhled přímo na Trojici. A tady je to o těch pocitech, jak o nich mluvila Simona a já se k nim budu asi docela vracet. Měla jsem to štěstí a čest, že jsem byla přizvaná k tomu, abych se nějakým způsobem podílela na přípravě nominační dokumentace. Samozřejmě myslím dokumentaci na zápis UNESCO. Samozřejmě tím pádem jsem se motala kolem Trojice, měla jsem příležitost i dostat se k restaurování, ke všem průzkumům a proto dnes jsem docela s ohromením poslouchala, jak doba pokročila a jak se vývoj posunul. Tehdy nebylo žádné snímkování z dronu, myslím, že ani jsme snad nevěděli, že nějaké drony existují. Pardon. Ale měli jsme fotogrammetrické zaměření, které prováděla paní Bohumíra Kunftová, a to samo bylo takovým malým uměleckým dílem a já jsem řadu let měla v kanceláři to zaměření vyvěšené. Vzpomínám v rámci restaurování i na to, jak se sundávala první socha svaté Anny. Byla nejen na té konstrukci, ale byla tehdy obložena madracemi, byla ovázaná stejně červenými popruhy, jako jsou tady ty tkaničky, co máme na krku. A úplně vidím ten adrenalin a to napětí, to šlo přímo teda krájet, zejména v očích pana Werkmana, tehdejšího hlavního restaurátora, jestli se ta socha v pořádku snese a zároveň s tou sochou nebyl to jediný kámen, který dopadl na náměstí, byly to určitě i kameny z mnoha secí, že to tedy ta svatá Anna přestála a nerozpadla se podobně jak ten barokní andělíček. No a taky dalším takovým pocitem, který se s tou památkou spojuje, tak je takový pocit závrati. Jednak úplně taková ta klasická závrať z výšek, protože já sice vlezu tam, kde to jde, ale vždycky, když se tam dostanu, tak si říkám, aha, pozor, teď máš závrať. No ale někdy je až pozdě. A pan Werkman měl tehdy takovou metodu pro návštěvníky,
že je vytáhl až úplně nahoru, no a když tak jako postupujete a teď jako ta vzdálenost od země se vám zvětšuje, tak ona i ty nohy se jako klepou, ale pak, když se dostanete nahoru, rozkoukáte se a vracíte se dolů, tak vlastně jako už ve 3. patru soch, které vám při cestě nahoru připadalo strašně vysoko, tak už je to docela na pohodu. Ale jenom zase takový subjektivní pocit, ale předpokládám, že ho sdílíte, že vertikální vzdálenost 32 metrů je mnohem a mnohem větší, než když je ta vzdálenost takhle horizontálně. Věřím, že to asi teda všichni znáte. K tomu restaurování ještě taková malá věc, taková propojka toho tehdejšího a dnešního. Během průzkumu teď, nebo při tom restaurování se objevil otvor, nebo při restaurování před 25 lety se objevil malý kulatý otvor na dně kaple a zjistilo se, že je tam dutina. Již i dnes o tom byla řeč. Tehdy se do té dutiny nikdo nedostal, podařilo se to až teď. No a při prvním průzkumu byly nalezeny 2 klíče. Jsou to klíče pana Werkmana, které mu tam tehdy spadly. Tak doufám, že se mu zase dostali zpátky. No a mluvila jsem o té závrati a ta závrať měla i druhý rozměr. Byla to vlastně pocit takové závrati před tím dílem i před jeho tvůrci. A teď, co se týče těch tvůrců, tak samozřejmě nebudu rozebírat jejich díla, nebudu mluvit o tom, co nám všechno zanechali, protože tady jsou na tom mnozí povolanější. Ale ráda bych připomněla jednu věc. Víc věcí. Václav Render jako duchovní otec byl vlastně takový dnešní developer, nebo obdoba dnešního developera. Ale zatímco dnešním developerům jde především o profit, tak Renderovi šlo o to, aby prokázal čest a slávu Bohu Všemohoucímu, Panně Marii a svědcům, což dokázal i tím, že vlastně toto dílo v hodnotě několika desítek měšťanských domů i sám financoval. A když si připomeneme další tvůrce, tak Ondřej Cáner pocházel, a teď to zase musím přečíst, z Etterhausenu ve Francích, poblíž Regensburgu. Šimon Forstner pocházel ze Salzburgu. Další autor, Filip Sattler, se narodil v tyrolském Wensu a sám Render byl synem zednického tovaryše ze Štýrska a olomoucké měšťanské dcery. Jejich kořeny jsou tedy rozprostřeny po celé střední Evropě a přesto se pokládali za Olomoučany, protože sem patřili svým srdcem, svou volbou a svým dílem. Jejich obzor tedy patrně nebyl úplně omezen jenom městskými hradbami, ale byli to lidé vzdělaní, zcestovalí a s rozhledem, kteří svými znalostmi a zkušenostmi pomáhali dalšímu rozkvětu města. A teď bych připomněla o zápisu do seznamu světového dědictví UNESCO se jednalo v době, kdy se také připravovala Česká republika na vstup do Evropské unie, kdy se mluvilo o evropské integraci jako o cíli, kterého bychom měli dosáhnout. A vlastně taková malá evropská integrace probíhala už tehdy v tom 18. století. A to je to, co bych tady ráda připomněla. A další z věcí, které bych tady ráda připomněla, je jedna
zmínka z novodobé historie, s kterou je svázána Svatá Trojice, protože v listopadu 1989 právě úpatí Svaté Trojice bylo místem, kde se shromažďovalo nejdříve desítky a pak i 10 000 Olomoučanů a bylo to vlastně takové místo, které nás provázelo tou cestou k demokracii. Já jsem tady byla avizována jako někdo, kdo bude mluvit o okolnostech toho zápisu. Moc jsem se k tomu zatím nedostala, tak aspoň stručně. Strašně mě nahrála ve svém příspěvku paní architektka Kučová, kdy mluvila o tom, že tehdy se nominace prováděla se dávala písemnou formou, papírovou formou, kdy se stříhalo, lepilo. Ano, paní architektko, ten hlavní kolážník tehdy jsem byla já. Nejsem odborník, měla jsem možnost se s řadou odborníků setkat a jsem za to velmi vděčná, protože můj obzor to velmi obohatilo. A taky jsem strašně ráda, že jsem měla příležitost pomoci, že jsem byla ten člověk, který hlídal, aby všechno na sebe navazovalo, aby se vzájemně respektovaly termíny památkářů, investičáků z města, faktury a podobně. No a při tomto propojování se mi podařil tedy přece jenom jeden malý zásek, s kterým bych se vám tady ráda svěřila a pochlubila se, protože když se připravoval součástí restaurování a součástí i vlastně těch postzápisových aktivit bylo i zhotovení pamětní desky, ve které bylo ve 3 jazycích, česky a v hlavních jazycích UNESCO, anglicky a francouzsky, hlavní údaje o těch tvůrcích. No a já jsem se jednoho takhle jako rána vzbudila a teď jsem si řekla, no jo, ale vlastně Záner, Render, Forstner, to přece byli sice Olomoučané, ale oni to asi nebyli Češi, asi možná ani česky neuměli a tak je nesmysl, aby tam byli uvedeni jako Václav Render a Ondřej Záner. Filip Sattler ne, ale Šimon Forstner, tak u toho to relativně ještě bylo jednoduché. A tak jsem otravovala, chodila, telefonovala, aby někdo posvětil, aby aspoň teda v té anglické a francouzské verzi byli uvedeni jako Vencel a Andreas. Přiznám se, že teď si nejsem teda úplně jistá, jak je to v té české verzi a zeptala bych se možná pana Tikala, jestli si je toho vědom. Ne. Tak tam to bude, jo, tak děkuji. Takže tak aspoň se mi teda podařilo, myslím si, že kdyby to tam bylo v té české formě ty jména v těch cizojazyčných nápisech, že asi by to teda správně nebylo. Tak krátce poté, co byla Trojice zapsána na UNESCO, tak jsem na magistrátu přestala pracovat. Šla jsem se věnovat jiným činnostem, ale do dneška, když se mě zeptáte, co byl můj nejlepší pracovní úkol, tak vám bez přemýšlení řeknu, že to byla nominace, nebo byla to koordinace nominační dokumentace na sousoší raz, dva, tři, koktám. Nominace sousoší nejsvětější trojice na seznam světového dědictví UNESCO. A kdykoliv jdu kolem, tak pocítím takovou radost a hrdost a vzpomenu si na slova, která zazněla na tom slavnostním večeru, na kterém asi řada z vás taky byla. Egypt má pyramidy, Paříž má Eiffelovku a my máme svatou trojici. Takže děkuji vám za pozornost.